Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je místopředseda, bývalý místopředseda, publicista, politik Josef Skála. Josefe, vítej a přeji ti dobrý večer. Já přeju hezký večer tobě a všem posluchačům a děkuji za pozvání. Já jsem se teď díval, my jsme naposledy tady na vlnách Svobodného rádia spolu hovořili 17. srpna, takže to už je nějaký pátek. Ono to letí, ono těch hostů, kteří tady se k nám hlásí, je hodně. Tak nic, jdeme na téma. Máme před volbami, zítra to bude týden, a co říkáš stávající předvolební kampani? Zatímní, jako zkušený politik, který si to absolvoval několikrát. Přiznám se, že mě ze všeho nejvíc děsí přímo to, že drtivá většina těch vystoupení je na témata, která pro osud naší země určitě nejsou směrodatná. Jsou to přestřelky, výčitky, jalové sliby, snaha uvařit o druhého na nudli, ale neslyším téměř žádné konkrétní scénáře, jak se dostat z té hloupé a nebezpečné soutěsky, do níž se spolu s okolními evropskými zeměmi propadáme i my v České republice. Takových námětů jsem vyslechl strašlivě málo. Ano, já jsem sledoval já teda televizi nesleduju, ale schválně jsem si pustil minulou neděli na té Primě tu volební debatu těch lídrů hlavních, tak zaprvé mi tam chyběl Bartoš, on teďka nějak se upozadil, ale za druhé jsem zjistil, že se tam jenom napadali, všichni se tam jenom napadali. A když jsem to se snažil analyzovat s chladnou hlavou, tak jedinej Okamura tam se do těch půtek a do těch útoků osobník nepouštěl, ale předkládal jednotlivý programový body SPD. A já jsem čekal, že tam o tom budou hovořit, a moc jsem se toho právě, mě to zklamalo. Já s tebou souhlasím, byla to taková Pavlačová tahanice z velké části. Ano. A pokusy vnést na pořad nějaká pozitivní, konkrétní témata skutečně narážely na opakované vzájemné ataky a urážky do jisté míry a podobně. A já si kladu otázku, co je příčinou? Zda je to, já mám dvě možná vysvětlení. Ano. Třeba znáš nějaká jiná. První je, že někteří z konkurentů, předvolebních rivalů, z nějakých důvodů nechtějí říci nahlas, co mají skutečně za lubem. Jo, až se bojí, že by třeba by jim to ubralo hlasy místo, aby jim to přidalo. A druhé vysvětlení je, že skutečně na politické scéně z velké části zavládla totální bezradnost. Že tak, jak ta politika se točí kolem v podstatě kšeftů, privátní povahy, roztodivných korupčních vylomenin a podobně, tak ti lidé už snad nemají ani čas a energii na to se zamyslet nad povahou a podstatou a kořeny a možnými, řekl bych, scénáři řešení toho, co tuhle zemi už trápí a brzy bude trápit mnohem víc. A já se osobně obávám, že pravda, tedy pokud je o vysvětlení toho, proč ty debaty probíhají takhle trapně, možná je jakýmsi slepencem obou těch důvodů. Ale možná, že tam ještě nějaký další. No já jsem taky po celou dobu té volební kampaně, a nemyslím teďka jenom tu ostrou volební kampaně, ono se to v podstatě táhne už celý rok, tak mě zarazila jedna taková a dost zásadní věc, a to je právě to, co bych chtěl slyšet od tebe. Jsou tam ty dvě slepence, ty účelové slepence, které jsou podle mého názoru podvodem na lidi, to si potom řekneme blíž, a ty mají jeden jediný monotématický záměr. Antibabiš. Oni nic jiného neudělají a neříkají, než jenom útočí a nadávají na toho Babiše.
Já bych chtěl, vyčítaj mu všechno možný, snad i to, že hodně prší nebo že málo prší. Jak to vidíš ty, kdyby byl třeba Petr Fiala premiérem v době toho šílenství covidového, zachoval by se lépe, řídil by ten stát lépe, než to dělal Babiš? Nebo kdyby to měl být Rakušan, nebo Bartoš, nebo kdokoliv jiný? Ne, tak to rozhodně ne, teď konec konců oni to předvedli ve chvíli, kdy parlamentem neprocházelo prodloužení nouzového stavu a okamžitě se ozvali hejtmani, že potřebují nějaký nový nástroj, kterým by krotili, řekl bych, největší problémy a bylo vymyšleno to. Ta kulišána, která prostě následovala. Ty se ptáš, proč jenom antibabiš? Já si dokážu představit řešení některých otázek jinak, než to udělala vláda, ale rozhodně si nestoupnu do řady Pavlačových, řekl bych, štěken, které zpětně potom se předvádějí a sami, jak těživ, jediný pozitivní návrh nepřinesli. Ale takhle, je tam jeden moment, který mě překvapilo, že se ho chytil plukovník Šlachta, muž, který jinak teda do toho předvolebního boje vstupuje s velmi, velmi tedy prázdným programem, ale jeden bod je zajímavý. To je, že jak si revidovat zpětně nebo zkontrolovat zpětně ty nákupy z veřejných prostředků za velké miliardy po dobu té pandemie. To si myslím, že je legitimní. A já to nechci říkat jako nějaký triáčnický útok na někoho. Já si myslím, že mají-li pánové čisté svědomí, tak by měli sami chtít. Ano, tady vám položíme účty na stůl a rozeberte se v tom a tak dále. Je pravda, že něco z té, co vypadlo z NKU, tak tam jsou věci na pováženou. Já nevím, jaká je jejich relativní váha, jestli to byly jenom individuální malé výstřelky, nebo jestli šlo o prostě větší kauzy. Ale abych se vrátil v podstatě té otázky. Já si myslím, že ten antibabiš má dva důvody především. První je, že oni vědí, že dnes při rozložení politických sil, tak jak ho vidíme, kdyby Andrej Babiš odešel z politiky a odešel, ano, by se rozpadlo třeba, nebo říká se, že kdyby on odešel, že asi by dlouho nepřežilo, no tak najednou by tyhle ty dva proudy získaly vcelku neomezenou možnost nám poroučet této země. To tedy si velmi nepřál. A za druhé, oni sami opravdu nemají sebemenší pozitivní východisko z problémů, jejichž, řekl bych, prvotními autory jsou v podstatě oni, protože oni se přeskupili z těch, buď jsou to ty samé politické subjekty, anebo se vyloupli nějak do jisté míry z politických subjektů, které mají máslo na hlavě už z 90. let. No a oni nemají řešení toho, co spískali. Oni potřebují být u moci, aby jak si to zdůvodnili a legitimizovali zpětně a vytvořili zdání, že lépe to nemohlo být a utíkali, řekl bych, před nadílkou vlastní neschopnosti a řekl bych, kleptománie, když to tak nazvu. Takže já si myslím, že to je takto. Já tady vidím, ještě teďka se dostaneme k dalšímu takovému podobnému tématu. Mě zaráží, jak jim lidi, těm slepencům, skáčí na lep. Oni to spojili, Pirátostán a to spolu, a podvedli tím voliče, protože oni už prohlásili dopředu, že sice jdou do voleb jako koalice, kvůli tomu musel Rychetský zrušit svůj vlastní volební zákon a snížit tu kvótu pro vstupu do sněmovny a řekli, že okamžitě potom, jak se dostanou jako koalice do sněmovny, tak si každý založí vlastní poslanecký klub a pojedou si dál na vlastní politické písečku si budou hrát. Ale to je přece, Josefe, podvod na lidi. Nezdá se ti to? Souhlasím, naprosto souhlasím. Já se dokonce musím ale smát, protože mám takový dojem, že až by to udělali, tak někteří z nich nedosáhnou při počtu svých poslanců, nedosáhnou na kvotu, která je podmínkou založení poslaneckého klubu. Jo. Tam je asi 7 poslanců, jestli se nepletu. Tak nějak, no. Já si myslím, že některým se to nepodaří. Mm-hmm. Proto přeci se zgrupírovali do těch slepenců, aby se tam vůbec dostali mnozí z nich. Ale jinak samozřejmě máš pravdu, že to je podvod a navíc vrabci cvrlikají, že až by zvítězil hnutí ANO, takže zřejmě
partnerem jeho pro vytvoření jakési vládní koalice bude přednostně ODS. A Vlapci cvrlíkají, že v takovém případě nebude předsedou ODS Mr. Fiala, ale že to bude někdo jiný. Hodně se povídá o jeho českém hejtmanovi Kubovi a tak dále. Já si myslím, že to je docela reálný scénář, tak oni to potřebují anoncovat asi i proto, že potom si chtějí mít takzvané čisté ruce, že to řekli dopředu, aby lidé se nedivili a nezatratili je za to, že byli podvedeni úplně. Je to velmi účelové, souhlasím s tebou. Ale je to tak. Vzpomínu si jeho českého hejtmana Kubu. On přece už v té vrcholné politice byl, teď on už vedl poslanecký klub ODS a pro neschopnost musel být vyměněn a odešel z té vrcholné politiky a jako trafiku mu navrhli tedy toho hejtmana a ani tam se příliš nevyznamenává, protože to byl právě on, kdo se postavil proti svým vlastním poslancům, kteří nehlasovali pro ten nouzový stav, který chtěli vláda prodloužit. A byl to právě Kuba, který přišel s tím, že teda udělají něco jiného a že teda na žádosti hejtmanů. Takže myslíš si, že to bude ten správný člověk na správném místě? Já teda nevím, já tam vidím ohromnou personální vyprahlost. Já neznám jediného politika ODS, který by byl v pravém slova smyslu tím správným mužem na správném místě ve špičkových exekutivních funkcích. Z druhé strany, Martin Kuba, víš, jak se ty věci vyvíjejí. Kdysi to bylo tak, jak říkáš, a není to tak dávno, a dneska on v garnituře ODS působí ještě relativně jaksi přijatelnějším dojmem, než třeba ten jejich předseda a někteří místopředsedové. Čili je to tak, ale já se vrátím ještě možná k tomu, proč je to tak vyprahlé a proč to tak na lidi působí. Domnívám se, že i ti, kdo jsou u moci, přednostně tedy ANO, sociální demokracie pochopitelně také, ale hlavně ANO, se snaží před těmi volbami zuby nechty takzvaně prodat to, co v této zemi dělali v uplynulých 4 letech. Ale velmi málo přicházejí s nějakými náměty, co dělat budou. Je velmi zajímavé, proč tomu tak je. Domnívám se, že prodat a priori a sakum prásk to, jak to dělali, není zrovna ta nejlepší cesta, jak dosáhnout nejvíc hlasů, i protože byli ve složité období a tak dále. A nejenom proto, ale zároveň, ano, tam je vyprahlost. Co tedy budou dělat teď? Situace se dál vyvinula negativně, problémy se na nás valí ze všech stran a odpovědi Andreje Babiše, jako například v té televizní přestřelce, kterou si zmiňoval, když byla řeč Tomio Okamura, tam hovořil o tom, že je třeba opustit Evropskou unii a podobně, Andrej Babiš na něj hartusil výroky o tom, že Británii není benzín a že jako kvůli tomu, že nejsou v Evropské unii, tak má Británie jaksi problém. No, to je zaprvé neuvěřitelně laciná argumentace. A za druhé argumentace, které chybí jaksi faktické pozadí, protože Británii samozřejmě pohodlný modnost. A víme, že příčina je v něčem úplně jiném. Takže i to byla drobná ilustrace toho, jak ta předvolební konkurence, ta šarvátka předvolební, jak se změnila v pavlačovou hádku, ze které předpokládám, že normální občan musí být v podstatě velmi znechucen. A chybí tam, a už se opakuji, nějaké světlo na konci tunelu. ANO vzniklo pod heslem bude líp. Já nevím, chtějí opravdu nám tvrdit, že bude líp. No. Pod Green Dealem a pod těmi šílenostmi, které se na nás valí. Mně se zdá, že to heslo byste měli odpískali. Ale co bude, také neříkají. Pouze prodávají to, že to dělali dobře. No, to si myslím, že za prvé pravda je z části a za druhé, že ti moc lidi nenalákají. Druhá věc. Já jsem tady měl některé politiky z SPD a ptal jsem se jich na věci třeba, které se na nás tady hrnou z Evropské unie. Nejhorší je ten zelený úděl, který by nás vrhnul o 200 let zpátky, možná, že ještě víc do doby kamenné, protože bychom se museli ostěhovat do jeskyní, kdy nám chtějí zakazovat
zakazovat topit elektrikou, v podstatě, že zrušíte všechny uhelné elektrárny, jaderné elektrárny, když my víme, že ta náhradní nebo ty obnovitelné zdroje teda nafungujou. Teď jsem se dočetl, že chtějí zakázat nejenom topit v kotlích nad uhlí a kamnech na dřevo, ale dokonce chtějí zakázat i kotle na plyn. Tak tohle to nikdo zatím neřeší. Jediný, kdo to o tom hovořil, tak byli, včera o tom hovořil třeba Radek Koten, jak řešit tu energetickou krizi, to znamená tvrdě odchodem z evropské energetické burzy, která je v Holandsku, a prodávat si to sobě, teda jít cestou Orbána. To opravdu ti lidé nevidí. Já se ptám Josefe jako zkušeného politika, to opravdu nevidí, že ty ostatní strany jim vůbec nic nenapísejí? Řešení těchto šílených problémů, teď má být až o 200% vyšší cena energie, až to zavřou ty elektrárny všechny. Máš naprosto pravdu. Je to naprosté šílenství. Celé je zdůvodněno pouze tím, že musíme se orientovat na západ a západ je nejmoudřejší a musíme ho poslouchat. To je říkanka, která se točí takhle dokola a následkem důsledkem vysvětluje příčinu a příčinou důsledek, ale nic jaksi rozumného neříká. Když jsi zmínil ty dodávky, no, ten plyn a Orbána, ano, já znovu musím konstatovat, že Viktor Orbán, muž jiného světu názoru než mám já, okamžitě uzavřel s jediným seriózním zdrojem plynu, tedy s Ruskou federací, smlouvu do roku 2035 nebo 6. Teď si nepamatuju, jestli je to pětka nebo šestka. Na dlouhodobém základě bude mít záruky a pozor, bude mu chodit 3/4 toho plynu přes Srbsko a 1/4 přes Rakousko. Čili nenechá se ani vydírat fašizující se Ukrajinou, ano. Ukrajinskou, ano. Grázli prostě, kteří si tam rozmístili v různých vedoucích funkcích a chtěli by vybírat výpalné ze všeho. Ano, ano, tak okamžitě zareagoval jako státní. Moc mě mrzí, že prostě u nás nic podobného nefunguje. My asi opravdu, jak říkáš, si počkáme, co bude někde na burze a pak se nestačíme divit, že toho bude málo a že to bude drahé. Divím se, že ani tohle se nenajde prostě v té vládní garnituře tolik zdravého rozumu a rozhodnosti, aby když dokonce už to ten Viktor Orbán udělal, už to ani na to nemusí přijít sami, že neudělají okamžitě to též. Já jsem šokován. No právě proto, že my jsme zařazení vedle Spojených států jako druhý stát na světě, pouze tyto dva státy, Spojené státy a Česká republika, jsou označeny ruskou stranou jako nepřátelské státy. Já jsem o tom zrovna dneska hovořil, Vladimíre, na Václavském náměstí. Měli jsme tam takový meeting k výročí Mnichova. Ano. A znovu klobouk až k zemi před Evou a Vaškem Novotnými, kteří jsou duší hnutí Ne základnám. Oni to všechno prostě zase technicky a organizačně připravili. Hovořili tam Lenka Procházková, Ivan David, Jirka Kobza, já jsem měl slovo, Maruška Neudorflová, historička, a ještě jeden řečník na dálku, nebo byl přečten jeho projev, protože se nemohl fyzicky dostavit. No a já jsem tam právě hovořil o tom, že my snad chceme si vyhrát dostihy o největšího demagoga proti zemi, které vděčíme za záchranu přes nacistickou genocidou. Za naši existenci, ano. Tak, tedy dnes vůči Rusku. A my chceme asi trumfnout dokonce tu pomateně rusofobní nacionalistickou polskou pravici. A dokonce ony pobaltské režimy v jejich čele stojí často lidé dokonce s cizí státní příslušností a kteří dávají zelenou dokonce procesím SS-áckých vyvrhelů a jejich, jak jsem to nazval, genetických a politických pohrobků. Hmm. Jo, tak my chceme vyhrát dokonce na touhle šmílou zřejmě. Ke škodě vlastní země, a protože jsme průmyslová země, tak pochopitelně prodražení energií, poruchy v dodávkách energií a podobně, na nás budou mít nepoměrně ničivější dopad než v nějaké poloagrární zemi. Je až neuvěřitelné, že jsme klesli prostě takto nízko.
Josefe, ty to určitě víš, protože jsi taky chodící encyklopedie, ale když jsme vstupovali v roce 2004 do Evropské unie, tak při těch vyjednávacích podmínkách nám bylo řečeno, že samozřejmě nám dají kvóty, zemědělské kvóty, na co smíme pěstovat, co smíme vyrábět a kolik. Například nám totálně zařízli cukrovarnický průmysl. A přitom nám řekli, že nám budou dávat o 30 až 50% menší zemědělské dotace, nežli s tradičním zemím Evropské unie, tedy na západě, a to až do roku 2013, kdyby se mělo přijmout v Evropské komisi nové řešení a nové přerozdělování dotací na zemědělství, tak, aby se obě dvě ty geopolitické v podstatě protistrany východ a západ Evropy sjednotily. Co říkáš na to, že od roku 2013 se to nestalo, máme rok 2021 a žádná politická reprezentace od té doby, která byla u moci, se tím nezabývala a bylo jí úplně jedno, že nás tady zásobují potravinami druhé a třetí kategorie, že by to ani Němci psovi nedali. A nic se nedělo. Teď o tom hovoří SPD a žádalo o to, aby se změnil zákon, že by ty řetězce, nadnárodní řetězce, museli mít 75% českých produktů. To znamená, že by museli zaplatit lepší ceny, než platí, a ne likvidační. A ta sněmovna jim to zakázala, ta se neprohlasovala. Co ty na tohle to říkáš? To tam jsou určitě zalobovaní mnozí poslanci, těmi řetězci a jejich všelijakými tykadly, protože jinak tak úplně hloupí nemohou být. Myslím, že tam určitě je nějaký materiální zájem, velice privátní a asi utajený. Jinak to téma je samozřejmě skandální. My jsme země, která už za Rakouska, za předmíchovské republiky byla výrazně agrárně vyspělá. Ano. A nemluvím teda o období po druhé světové válce a 41 letech socialismu, kdy jsme to dotáhli na opravdu špičkovou úroveň, kdy jsme byli plně soběstační v podstatě ve všech plodinách, které lze efektivně pěstovat v našem zeměpisném pásmu. Ano. My jsme velmi vyspělou živočišnou výrobu. Ve spotřebě masa jsme sahali v podstatě, dýchali do zátylku Spolkové republiky Německo a Spojených států. Byli jsme v České republice těsně pod 100 kg. A v některých komoditách jsme měli několik desítek procent dokonce navíc a úspěšně jsme je vyváželi. Dneska jsme žebráci, závislí na tom všem, co ty říkáš. A já dokonce mám ještě radikálnější na to Vladimíre názor. Já si totiž myslím, že jistě je dobře mít nějaké povinné procentuální kvóty nebo limity a tak dále. Ale já si myslím, že ty se dají poměrně snadno obejít, podplatit někoho a vytvořit zdání, že něco vzniklo v České republice a přitom to vzniklo někde úplně jinde. Já osobně si myslím, že je potřeba obnovit celou vertikálu zemědělsko-potravinářského komplexu v českých rukou. To znamená počínaje výkupem, přes zpracování, po distribuci a v nějaké míře asi i malou obchod. Já chápu, že tady jsou ty řetězce, ale dovedu si představit, že když stát vezme do ruky tuto mimořádně citlivou, neurologickou, důležitou a tedy v případě poruchy nebezpečnou sféru a řekne dost, jdeme stavět opravdu tu vertikálu znovu, už jsme to uměli, tak proč bychom to neměli umět znovu. A někdo pak řekne, že já nevím, ty řetězce, že jak si budou stejně, že nás budou nějak vydírat. Ne, když to bude pyramida, holding, zaštítěný státem, tak ty řetězce budou muset jít na seriózní podmínky. A když se jim to nebude líbit, no tak vždycky říkám příklad. Jestli se pěstitelům jablek platí, co já vím, 6, 7, 8 korun a oni se pak prodávají za 40, za 50, za 60, no tak bude-li silný protihráč těch řetězců, tak řekne, pánové, víte co, my vám to prodáme za 9 korun, ale vy to smíte prodávat maximálně za 13, jestli se vám to nelíbí,
tak dobře, my si to budeme prodávat sami. Tak, chcete, to je cesta. To, kde chcete, nám je to úplně jedno. A co nám řekne paní Uršula z Bruselu, ať nám něco řekne, to nás vyhodí z té Evropské unie, dobře, ať nám něco napíše, tady my odpovíme, my se nenecháme terorizovat v cizím zájmu. A takhle, já si myslím, že toto je třeba udělat, už jsme to uměli, jsme v tom byli velmi dobří. Jsi uváděl příklad cukru. No, měli jsme špičkový cukru na Vrchově Týnci a víš, jak dopadl. Ano, vím. A ještě ty sprostáci, kteří k němu přišli za velmi lacino, tak ještě se dožadovali snad nějakých odškodnění, že tady nemohli dosáhnout zisku, s kterým počítali. Přitom byli to politici z těchto zemí, kteří nám nadiktovali tyto podmínky. Doteďka, promiň, zdrží už dlouho, ale ještě jednu poznámku. Doteďka se teda velmi zamýšlím nad, co bylo příčinou tak neuvěřitelně idiotského jednání českých činitelů, kteří sjednávali s Evropskou unií tak zoufale nevýhodné podmínky vstupu a potom teda toho dalšího vývoje, jak jsi to popsal. To byli skutečně tak neuvěřitelně hloupí. A nebo tam hrálo roli ještě něco jiného. Já si myslím, že i zpětně třeba je předvolat k odpovědnosti. Tázat se, počkejte, měli jste u spánku nějakou hlaveň odjištěnou? Pokud ano, tak řekněte, kdo a budeme ho stíhat s zpětnou platností. A pokud ne, tak se ptáme vás, musíte nést nějakou odpovědnost. To přeci není normální, abyste zahnali vlastní zemi do tak neuvěřitelné pasti. Ono už to při vyjednávání, hlavním vyjednávačem byl Telička, tak už při tom vyjednávání, když jsem to tam četl, tak jsem říkal, to není vyjednávání suverénního státu se suverénní Evropskou unií, to je poštěkávání poníženého mopslíka nějakému mastifovi, a vyloženě při tom vyjednávání jsme se už sami sebe pasovali do role kolonie. Je to já tak? Jsem Vladim, promiň, skočil jsem do řeči. Ne, já jsem skončil, já se tě ptám, co ty na to říkáš. Já řeknu tady takovou malou epizodu. Jednou jsem byl v rozhlasové přestřelce, to už je nějaký 12, 13 nebo kolik let, s poslancem Markem Bendou. A on tam štil takové ty tirády o tom, že tady všechno bylo zaostalé a já nevím, do roku 89. Já mu říkám, pane poslanče, jednou vám tohle bude připomenuto a budou vám připomenuty strašlivé ekonomické následky této demagogie. On úplně vyvalil oči na mě. Říkám, vy to možná věříte i sám, že jsme byli takoví hadrníci, že vlastně jsme měli být vděční za jakékoliv podmínky. Že jsme vlastně měli být vděční, že odevzdáváme téměř zadarmo svoje banky, velké průmyslové podniky a podobně. No ale na to jediné falešné alibi mohlo spočívat v tom, že se řeklo, že to jsou nějaké zaostalé pastoušky. Ale to nebyly žádné zaostalé pastoušky, pane poslanče. Kdyby přišel seriózní expert na tržní ocenění těch podniků, tak by každé ČKD a každá Škoda Plzeň a tak dále v tehdejších penězích měla hodnotu ve stovkách miliard. A ne za pár šupů, za kolik jste to prodávali. Vy jste to povídali, buď jste to povídali schválně, abyste mohli prošustrovat národní majetek, anebo jste to vykládali z zajetí ideologického fanatismu a pak tím vám vzniklo jaksi alibi, že jako můžete rozdávat zadarmo v podstatě velké hodnoty. Takže tam podle mého soudu někde je ten kořen problému. Ano, ono tady, ale vidíme, ono se to skládá jako pucle. Teď nedávno jsem četl, že německé školní jídelny od mateřských škol po vysokoškolské menzy vyřazují ze svého jídelníčku vepřové maso, aby to, nedej bože, neuráželo ty muslimské děti a studenty, který tam chodí. Já jsem si říkal, jsem zvědavej, kdy se tady objeví nějaký zase prasečí mor a že se budou muset vybíjet české vepřové chovy právě kvůli tomu nastavenému trendu. A teď jsem tenhle ten týden četl, že už to tady ten prasečí mor je a že se budou muset vybíjet ty prasečí chovy. No není to sakra jak na Zavalanou, Josefe?
Tak tam ta synchronie skutečně klade otázku, co je reálným motivem. Já jsem dokonce četl před pár týdny, že snad ve Wolfsburgu v centrále Volkswagenu snad se přechází na veganskou stravu. Ano. Že snad se tam nebude smít maso vůbec. Tak, nebo vegetariánskou minimálně. Tak to jsou taková šílenství už. Ale zároveň, když mluvíš o prasatech, zrovna jsem si přečetl dneska poutovou reportáž jednoho zahraničního novináře, včetně fotografií, který uvádí, že v Římě i v Aténách běhají po ulicích divoká prasata. Ano, ano, četl jsem. Dokonce tam byly fotky, jak ta prasata, jak zabočují k ministerstvu zahraničí italského, jo? Čili ne někde na okraji. Jsou jich velká kvanta. Lidé se bojí vycházet vyvenčit psa večer, protože ty kanci jsou mnohdy velmi agresivní. Nastává nějaký totální úpadek už elementárních podmínek života a být stále v pozici servilního ministranta západních zemí, který chce hltá s otevřenými ústy jako svůj vzor všechno, co se tam odehrává a má se přetrhnout, aby se dokázal včas a dostatečně opičit po tom všem, tak to začíná být opravdu mimořádně nebezpečné pro naši zemi. Tak další, jdeme na další takové podobné téma. Vrátíme se k těm volbám. Teď jsme odbočili a teď se vrátíme k těm volbám. Podle politologů a podle průzkumu těch preferencí by se do poslanecké sněmovny dostalo 5 subjektů. Ano, by zřejmě vyhraje ty volby. Potom tam jsou koalice Spolu, to znamená ODS, TOP 09 a KDU ČSL a Piráti a STAN. To je druhá, to je třetí. Čtvrté by bylo SPD a jako pátý tam pořád dávají Komunistickou stranu Čech a Moravy, byť ty odhady jsou 5-6%. Jak ty vidíš šanci KSČM dostat se do té sněmovny? A protože vím, že jsi na ostudném pátém místě na kandidáce pražské, jak vidíš svoje šance? A třetí otázka, jestli se zúčastňuješ předvolebních nějakých akcí, a nebo to necháváš osudu? Tak já o mě známo, že mám výrazně odlišný názor na to, jak dělat komunistickou politiku. Nicméně já to chci znovu zdůraznit velice energicky. Já nejsem kazisvět, já nejsem člověk, který se je zakyslý a přál by si neúspěch strany, jejímž členem je 51 let. Prostě tohle já nedokážu. Máš pravdu, že je to na samé hraně asi. Můžeme být zaskočeni oběma směry, to znamená, že třeba se dostaneme poněkud výrazněji nad těch procent, když asi nějak hodně výrazně to nebude, byť bych si to přál. A bohužel se může stát prostě i pravý opak. Pokud jde o moje, no dobře, to nebudu komentovat, to prostě někdo rozhodl, že já mám být na tom místě, na kterém jsem, takže to přejdu. A pokud jde o moji účast v kampani, já osobně považuji to postávání před obchodňáky za metodu, která je dávno překonaná. Lidé mohou být efektivně ovlivněni podobnými formami kontaktní kampaně, když ta kampaň nabízí něco víc. Buď, když na to mají peníze, tak tam jezdí nějaké hudební skupiny a je tam nějaká zábava. Je to atraktivní nad rámec té politiky a ta politika se tam prodává, abych tak řekl, v tom staniolu zábavy. No a nebo tam musí být lidé, kteří jsou sami natolik autoritou pro veřejnost, že se lidé zbíhají, aby prostě se s ním mohli sejít. Což se v dané chvíli může dařit asi Andreji Babišovi, který je neustále v televizi a je to předseda vlády. Možná se to daří do jisté míry Janu Hamáčkovi, možná některým dalším ministrům, nevím, ale teď nechci nikoho osobně jmenovat, ale třeba v naší straně lidé, kteří jsou velmi vidět na televizní obrazovce, tak
mám signály, že i když svolají velké shromáždění, pracují na tom dlouho, tak se tam sejde mikroskopické množství lidí. Čili já osobně tohle považuji za věc, kde trávit čas a energii je svým způsobem zbytečné. Já dělám ty pořady svoje na TV Petr Bureš, jsou 2 týdny. Jeden je vždycky s hostem, druhý je nějaké otázky a odpovědi z mé strany. Rád chodím do pořadu, jako je, jsou ty tvoje, případně některé další. Rád dám třeba rozhovor parlamentním listům a tak dále. To čtou tisíce, 10 000, někdy 100 000 lidí. Takže myslím si, že toto je efektivní. To ostatně, jak si tak trošku lžeme do kapsy, mám v řadách vlastní strany s tím trošku problémy, kteří se domnívají, že jako proč to nedělám taky a vidí v tom snad nějakou nafoukanost nebo co. Já nerad dělám věci, které jsou prostě svým způsobem téměř zbytečné. Takže vidím to takhle zhruba. My teď jsme svědky naprosto zásadní změny situace, co se týče politického smýšlení světa. Zatímco před 30, 35 lety byl levicový směr v podstatě ekvivalentem střední a východní Evropy, tak ten kapitalistický pravicový, tvrdý pravicový svět byl na západ od nás. V současné době jsme svědky stále více a více, jak se ten svět na západ od nás, a to směrem až za moře, stále více a více, řekl bych, zlevicuje. Jo. Zkrátka cpe se doleva. Oni tam přijímají zákony, za které by se nemusela stydět žádná socialistická vláda, a mnohdy jdou i za hranu toho, co si socialistická vláda nedokovolila. A dokonce, teď když byly v Německu volby, kde teda pohořela strana Angely Merkelové a dokonce ji někde i vypískávali, tak ve Štýrském Hradci vyhrála komunistická strana Německa. No já jsem na to koukal jako z jara. Co na to říkáš? Jsi se přeřekl jenom Rakouska. Komunistická strana Rakouska. Teda Rakouska. To se stane, jasný. To bylo přeřeknutí. No tak Štýrský Hradec neboli Graz je, pokud se nemýlím, druhé největší rakouské město. A paní, či pro mě soudružka Elke Kárová, které bude za pár týdnů teprve 60, pracuje šéfkou tamnější komunistické organizace. Ona pracovala jako místostarostka už předtím. Teď porazili o zhruba 3% dokonce rakouské lidovce, to znamená získali 28, téměř 29% a Ester Reichische Volkspartei získala 25 a něco procenta. Socialistická partaj získala výrazně méně a teď pochopitelně všichni se zvědavě pídí po tom, jak toho rakouští komunisté v Grácu dosáhli. No něco se píše i v našich novinách a mohu to potvrdit. Oni provádějí velice důslednou principiální politiku v zájmu klíčových, řekl bych, práv lidí, kteří nejsou nějak privilegováni. Jejich hlavní parketou je boj za dostupné bydlení. Dokázali prosadit řadu projektů výstavby nového, prostě sociálního, nejenom sociálního bydlení a vnést na trh bytový v Grácu ve Štýrském Hradci úplně jinou atmosféru, než která třeba panuje dneska v Praze, Brně a podobně. A to za prvé. A za druhé, oni se chovají tak, jak to bylo dobrou tradicí komunistického hnutí. 2/3 příjmů naší kolegyně Elke Kár a její dokonce jejího manžela, který tam také někde pracuje, on je ročník 47, on je ročník 61, odevzdávají na různé, buď na práci strany, anebo různé charitativní sociální prostě účely. Kdo si spočítal, že jenom tyto dva životní partneři odevzdali touto cestou už 600 000 €. To nikdo nepřehlédne. A každý vidí, že když mluví o jaksi boji za práva těch, co jsou dole v sociálním žebříčku existenčním a tak dále, že to myslí smrtelně vážně, že to není tak, že by hlásali vodu a kázali vodu a pili víno. Je to strana, ona není velká, ona po válce byla samozřejmě součástí vlády, potom z toho vypadla a zejména po získání neutrality Rakouska v roce 1955
už byla méně vlivná. Byť tam byly některé zajímavé osobnosti tehdy stále, ale v celorakouském měřítku se nedostává do parlamentu, ale v tom Grazu jsou aktivní už roky, jsou úspěšní. Oni měli už v minulých volbách nějakých asi 25%, ale 29% v zemi, která je relativně stabilní a kde ten sociální smír je od konce druhé světové války systematicky, řekl bych, kultivován politikou obou klíčových politických partají, to znamená jak lidovců, tak socialistů. Je to prostě gigantický úspěch a já jsem na svoje, řekl bych, zahraniční stranické kolegy, když to tak řeknu, mimořádně hrdý. A ty jsi mluvil o Německu taky. No. Německu, tam to vzalo přesně opačného rejda. Ta strana Die Linke, nebýt tří významných osobností jejich, Gregora Gysiho, poměrně známého politika, a ještě dvou, tak by se do parlamentu vůbec nedostal do Bundestagu, protože nedosáhla 5%. Ale díky tomu, že oni zvítězili v jednomandátových obvodech a byla splněna ještě jedna taková podmínka, no tak mají 39 dohromady poslanců z těch asi 750. Jejich výsledek je poloviční oproti volbám před 4 roky. To je veliká ztráta. Osobně jsem přesvědčen o tom, že nakolik je znám, že k tomu přispívá fakt, že v mnoha směrech, alespoň část z nich, viditelná část z nich, tíhne k postojům, které ty často také kritizuješ ve svém vysílání a já s tebou souhlasím. To znamená bezhlavá podpora těch nekonečných sexuálních orientací a pohlaví. V podstatě koketérie s tou výtačskou politikou, kterou Angela Merkelová rozvíjela. A některé jiné jepičí módy, oni prostě vstřebali a v domění, že tím osloví nějaký širší elektorát. Není to tak. Bohužel je to přesně obráceně. Jestli dovolíš, tak třetí příklad do trojlístku, který je také velmi zajímavý. To jsou volby v Ruské federaci. Komunisté tam získali téměř 20%. A já vždycky zdůrazňuji, že podmínky, v kterých působí, nejsou o nic lehčí, jednodušší, než máme my v České republice. Protože Vladimír Putin, Sergej Šojgu, Sergej Lavrov a jejich jaksi spolupracovníci dokázali, řekl bych, bodovat na vlastenecká i řadu sociálních témat, tedy na témata, která vždycky byla, bych tak řekl, naším hřištěm, nás komunistů, mnohem ještě efektivněji, než to dokáže třeba Andrej Babiš. Jo, má to některé výjimky, ale principiálně za to prostě to jednotné ruská osobně Vladimír Putin, jeho sestava umí skórovat na toto témata a přesto ruští komunisté dokázali získat téměř pětinu. A tam dokonce probíhá ještě takový spor, jestli ty distanční volby v Moskvě, kde skutečně volilo několik milionů lidí a nějak dopadly tak jako docela jednoznačně v neprospěch komunistů, přestože minule to bylo jinak a přestože tam, kde lidé volili normálně, standardně přišli do volebních místností, tak výsledek ruských komunistů byl podstatně větší. Tak někteří tvrdí, že jestli tam zatím není něco nezcela čistého, nechci to hodnotit, ale proč ruští komunisté dosahují tohoto výsledku? Já znám jejich politiku dobře, znám se s členy vedení, mnoha z nich docela důvěrně, tak oni provádějí antikapitalistickou politiku. Oni se nezabývají poctivou zprávou kapitalismu, jak to nazval jeden z našich politiků. A tvrdě bojují za pravdu o své vlastní minulosti. Prostě oni neustupují v těchto otázkách. Oni bojují i za pravdu o lidech typu Jana Josefa Stalina a tak dále. A tím bodují u lidí, protože každý ví, že ta zběsilá kritika demagogie na tato témata přes osobu míří na samou podstatu toho, co se tehdy odehrávalo. Takže já jsem velmi rád, že to tak dopadlo a věřím, že to není konec, že ten trend bude dál vzestupný a nabíjí to, řekl bych, do baterky lidem u nás v České republice, jako jsem já. Tak teď je jenom malá připomínka, když jsi hovořil o těch rakouských manželích, já si nepamatuju to jména, tak jenom připomínám, že se už celou tu dobu, co je prezident Miloš Zeman ve funkci, tak dává určité procento, já nevím kolik procent,
tak dává ze svého platu prezidentského na umořování státního dluhu. A Andrej Babiš prohlásil nedávno, že se to málo ví, ale že on celý svůj premiérský plat dává na charitativní účely. Takže... Ano, on, pokud vím, tak on vůbec si nebere sám peníze, on prostě žije z úspor, které má ze svého podnikatelského, ze své podnikatelské činnosti. Já, když dovolíš ještě, když seš o komunistech, tak u nás to bývala závazná tradice. Já tady řeknu dvě čísla, které podle mého soudu drtivá většina posluchačů nezná. Za první republiky, nevím jestli po celou dobu, ale z období, které já teď budu uvádět nebo z nějž budu citovat, poslanecký plat činil 5 000 korun tehdejší. Připomenu, že tehdejší dělník vybral 600, 800 korun, tak nějak 900, 1000, že byl kvalifikovaný tak lehce přes 1000. Závazkem komunistických poslanců bylo ponechat si 900 korun a ten zbytek odevzdávali straně. A strana z toho žila, financovala z toho svůj provoz, svůj denník, prostě svůj tiskárnu, svůj prostě všechno to, co na co potřebuješ peníze. Mm-hmm. Takže to je velká inspirace do budoucna. No a co říkáš na to, že tady do voleb jde 22 stran celkem. A mnoho stran se hlásí k vlastenectví, já o tom teda moc pochybuji, a mají plná ústa o tom, že se mají sjednocovat ty opoziční hlasy, ne opoziční ve směru ANO, Pirátostana, Demožumpa, ale ty alternativní. A přitom jsou to právě oni, kteří ty hlasy tříští. A potom ty hlasy budou moci chybět a oni se do té sněmovny nedostanou. Zeptám se tě takhle. Není cílem těchto stran, a teď mám na mysli třeba Roberta Šlachtu, k tomu se můžeme vrátit ještě, a další Volný blok a další strany, jenom to, aby dosáhli pokud možno 1,5 a více procent, i když nedosáhnou 5%, jenom proto, aby dostali ten státní příspěvek. Nevylučuji to, to je asi nějaký minimální program jejich, připustme, protože mají taky nějaké náklady s tou kampaní. Já osobně si myslím, že ten subjekt, který vede plukovník Šlachta, zřejmě věří, že se do sněmovny dostane a možná, že to je opravdu, jak někteří špitají, nějaká si další karta hnutí ANO, osobně Andrej Babiše, že by se mu hodilo, kdyby ve sněmovně byl ještě další subjekt, který by měl, co já vím, 8-10 poslanců a mohl by zaštítit, krýt záda, abych tak řekl, vládě. A dokážu si představit, že by jim dal nějaký ministerský. Luboše Volného, to je samostatné téma. Je bolavé, já tomu rozumím, rozešli se s Tomiem. Já radši se k tomu nebudu vyjadřovat, mě to mrzí, ale s tím to je všechno, co s tím mohu udělat. A jinak ty máš pravdu v tom, že je spousta mikrostraniček a mikrosubjektů, které by furt chtěli někoho sjednocovat. Čiší z toho na dálku jakési megalomanství jednoho, dvou, tří lidí v čele, kteří se domnívají, že to je vynese kamsi. Ano. Nikam je to nevynese. Správně spočítal, myslím, Jirka Kobza v jednom článku, že když se sečtou hlasy všech těchto 5 subjektů, tak dohromady ani nedají těch 5%, jo, z minulých voleb. Čili ten jejich sen, že kdyby se všichni spojili, takže se tam dostanou, tak je ošidný, je nereálný. Fakta ho vyvracejí. Já si myslím, že to je škoda, máš na to pravdu, ale prapříčinu toho, kromě osobních, řekl bych, parametrů a vrtochů řady těch lidí, a nebudu žádného z nich jmenovat, byť oba víme, koho asi máme na mysli, je také to, že oni absolutně nemají žádný jaksi reálný program. Oni tak trošku něco kritizují, protože vědí, že teď jaksi lidé si uvědomují narůstající měrou, že jsou ohroženy národní zájmy naší země, no tak se staví do role velkých bojovníků na obranu národních zájmů. A když si to člověk přečte, tak to jsou v podstatě velmi řídké a povrchní
povídačky, které nic nového neukazují. A z druhé strany ale je pravda, že ta politická scéna je vyprahlá a potřebovala by zásadní alternativu, která by začala tou politickou scénou otřásat opravdu i tím, že by navrhovala konkrétní programová řešení a tak dále. To bohužel velmi chybí a já si myslím, že až bude po volbách a uvidíme, kdo se tam dostal a z koho bude slepena vláda, tak protože tlak těch faktorů velmi negativních, nebezpečných i ničivých bude rychle narůstat, tak vznikne i bude úměrně tomu růsty poptávka po skutečné spolupráci, dialogu a spolupráci skutečných vlasteneckých sil, které můj sen je vybudovat z nich jednou jakýsi politický blok, kde si nebudou navzájem nic diktovat, ale dokážou spojit síly v tom rozhodujícím a vyrazit do politiky natolik ofenzivně, že ti, kdo budou u moci, těžko budou moci ignorovat náměty, které budou odsud vycházet. To je podle mého soudu klíčová priorita po volebního vývoje. Pokud se do parlamentu dostane KSČM a pokud já bych tam zaujal významnou roli někde v čele, tak jsem připraven tomu přispět nejenom osobně jako Josef Skála, ale jak si změnit celou komunistickou stranu v rovnoprávného spoluhráče takového širšího bloku a znovu chci zdůraznit rovnoprávného. To, že máme stále 10 000 členů, z toho ještě neplyne, že můžeme nebo máme někomu něco diktovat. To musí být na principu rovný s rovným. Spolupracuje se vždycky dobře jenom tam, kde se shodli ti partneři a mají důvod táhnout za jeden špagát a ne, že jeden druhému, co si prostě snad se pokouší nadiktovat nebo obtrojovat. Tak to je moje, chcete-li, filozofie do povolebního období a velmi se těším na to, až se do toho. Já jsem se chtěl ještě vrátit k tomu té přísaze. Mě hrozně pobavil v jednom ze svých vystoupení pan Šlachta, který tvrdil, že přísahu založil se svými kolegy, já jenom podotýkám, jsou to všechno bývalí vysocí policajti ve vedení přísahy, to je policejská strana, takže ji založil hlavně proto, že chce z pozice parlamentu bojovat proti korupci. A když jsem si to četl, tak jsem si říkal, dopa Roma, 20 let stál v čele protikorupční policejní složky a kolik z těch velkých korupčníků, o kterých víme všichni, dostal, a ne ani za mříže, ale před soud. Co já vím, tak dostal nařízeno a kvůli Temelínu tehdy, že musí padnout vláda Petra Nečase a to splnil, ta vláda padla, ale to bylo jediné a chytil to na ohromné korupčnici paní Naďové, která dřela jako kůň. Jo? Jinak všechny velké polistopadé korupční kauzy od lehkých topných olejů přes OKD, Mosteckou uhelnou, podivné zprivatizování českého petrolejářského průmyslu. Všechno tohle to se nic nedělo, ale najednou on z parlamentu by to chtěl řešit. Nezdá se ti to, Josefe, trošičku přitažené za vlasy od člověka, který to měl v podstatě ze zákona povinné a nedělal nic? Pokud lidé přehlédnou tento gigantický rozpor, který si správně upozornil, tak si teda naběhnou fatálně, protože máš svatou pravdu. On stál v čele toho policejního specializovaného útvaru velmi dlouho a já si dokážu představit, že někdy narazil na státním zastupitelství nebo že to, si to státní zastupitelství nedalo k soudu a tak dále, ale já jsem se domníval, že takový člověk by měl být tak trošku onem komisař Katány, že když teda mu to nechce vzít soudní systém, justice tedy, no takže on přeci může jako občan, jako vysoký důstojník někde začít veřejně burcovat za vyřešení těchto skandálních prostě zločinů. Ale já jsem si toho nikdy od něj nevšiml. Já taky ne. A to za prvé a za druhé dokonce ano, udělal ten teátr kolem Madame Naďové, nyní Nečasové a tak dále. Ale já jsem to teďka
nečetl nikdo odpověď na otázku, za co to teda té paní Naďové dávali ty velké dárky. To přeci nebyly, protože by všichni snili o tom, že snad bude zanášet Petru Nečasovi a půjde s nimi na rande. Zase měli nějaké velmi konkrétní motivy. No, oni tvrdili, že ona rozhodovala, kdo může jít k premiérovi Nečasovi a kdo nemůže jít. A hodnotila to podle výše dárku. Ale já jsem tam viděl jiný problém. Josef, no. Poslední problém před přestávkou. Ano. Když měl být vypsán tender na dostavbu dalších dvou bloků Temelína, tak padla vláda. Protože Petr Nečas viděl, že jediný, kdo to může dobře dostavit, je Rosatom. No. Teď se má přestavovat Dukovany, chystal se tender a opět jediný, kdo by to byl schopen za velmi přijatelnou cenu rychle a perfektně postavit, byl Rosatom. No. A tehdy okamžitě vypukla, když to, se to neklonilo k Westinghouseovi, tak vypukla aféra Naďová. Teď, když se to zase klonilo, ne k Westinghouseu, protože ten je nedůvěryhodný, aspoň podle mě, tak vypukla kauza Vrbětice. Není to sakra, a špioni ruští, není to sakra trochu podivný? To je hrozně moc náhod najednou, ne? Vždycky, když se jedná o atomovou elektrárnu. Je to najednou brdo pořád, máš pravdu, co nebude chodit kolem horké kaše, ano. Tentokrát je to dokonce za cenu dramatického zhoršení vztahů prostě s Ruskou federací. Ano, ano, ano. Mimořádně nechutného vývoje, za který se budeme stydět ještě v příštích generacích. A máš svatou pravdu, tak to, tady se hraje o něco úplně jiného. No, je mi z toho smutno, protože my si tím nepomůžeme jako Česká republika a následky budou dlouhodobé a budou možná velmi bolavé. Rusko je dlouho vždycky schovývavé a nekonfliktní a tak dále, ale jakmile to překročí určitou hranici, tak se nedivím, že z toho vyvodí docela zásadní závěry. Chtít bez jednoho jediného důkazu od někoho miliardu korun za to, že někomu bouchnul muličák a líčit tuto zemi jako semeniště nějakých vrahů, kteří tady přišli organizovat teroristické útoky. Chápu, že velmoci tohle prostě nenechá líbit. A že se to nenechá líbit tím spíš, že s náma byla po desítky let ve vzájemných vztazích, které jak si byly výhodné pro obě strany a my jsme z nich profitovali. A pokud ještě o to, už je asi ta přestávka nastane, ale pokud ještě o to, mě zajímá tam ještě jedna věc, Vladimíre. Ano, Nečas spadl kvůli tomu. A pak v roce 2014, pokud se nemýlím v dubnu, to už byl v čele vlády Sobotka, byl přeci tender, který vyhrálo konzorcium česko-ruské. Ano, ano, ano. Mělo nejlepší podmínky a tuším, že 65 nebo 70% celkové hodnoty toho díla by vznikalo v České republice. Českých firm, ano. Českých firm. Ty offsety, to nebyly offsety, to byl přímý podíl na tvorbě prostě toho všeho. No a vláda to zařízla, myslím, že v dubnu 14, a nikdo dodnes veřejnosti neráčil sdělit, kdo jim dal právo něco takového udělat. Čili a plukovní šlachta by nám třeba mohl něco říci na toto téma. Teda byl šéfem NCOZ. Ano, tehdy. Neslyšel jsem o něj nikdy sebemenší výklad na podobné téma, takže máš pravdu, že kdo bude vycházet z toho, že teď tedy pan plukovník a jeho kolegové bývalí i dnešní tady zjednají velkou nápravu proti zločinu, nevím, já osobně mám málo důvodu si to myslet. Já taky. Tak. Mám tam potom ještě jeden problém, ale ten si necháme po přestávce. Teď si dáme tu čtvrt hodin do čtvrt na devět přestávku, potom se k tomu vrátíme, k tomu problému a pak dáme prostor našim posluchačům a jejich otázkám, ano?
Výborně, vešte na 9. Halo. Ano, vešte na 9. Máme po přestávce a já volám Josefa Skálu. Slyšíme se? Ano, hezký večer, ještě jednou, Vladimíre. Ještě jednou, dobrý večer. Tak já jsem měl tady ještě jedno téma. Jistě si pamatuješ na plynovou krizi před nějakým rokem, kdy Ukrajina neplatila Ruské federaci za plyn a kradla tranzitní plyn, který procházel do Evropy, takže se muselo brát ze zásobníků, které mají všechny státy na svém území nadělané, že jo, připravené. Tehdy jsme museli Slovákům, kteří neměli tolik zásob jako my, půjčovat plyn a pouštět to tam zpátky, aby vůbec měli plyn. Já se pamatuju, že tehdy ti energetičtí odborníci tvrdili, že kdyby ta krize trvala, takže máme zásob na plné 100% pokrytí plynem bez jakéhokoliv omezení asi na 2 měsíce. A já jsem se teďka dočetl, že vzhledem k Nord Stream 2 a postojům naší vlády a vůbec Evropy, tak teď tady máme snížené dodávky plynu z Ruské federace, takže máme zásobníky plynu na 30%. Jo, to jsem se dočetl. Ale i tak by nám to prý vyšlo na měsíc plného provozu. Tak jak to vidíš? Není to důsledek toho našeho nesmyslného postoje k Ruské federaci, když jsme na tom jejich plynu naprosto závislí? A to je ještě největší svinstvo, že sice to jde přes naše území, ale ten plyn my neplatíme přímo ruské straně, ale německému RWE. Ne, tak to je celý hrozen nehorázností, máš svatou pravdu. My jsme přitom byli jedna z prvních zemí, která počínaje koncem 60. roků, pokud se nemýlím, tak ve velkém to začalo v roce 67. A pak po nástupu Gustava Husáka, díky jeho osobním, řekl bych, velmi blízkým vztahům s Leonidem Brežněvem, nastala přeci masivní plynofikace naší země, ano, ano. Která mimochodem výrazně zlepšila životní prostředí, že do té doby, já si pamatuju v Praze, když se všude to bylo uhlím a padla trošku mlha, tak skutečně byl smog velmi nepěkný. A ta plynofikace to velmi rychle dokázala napravit. No a máš pravdu, že dneska my koketujeme s nějakými chytráky západně od nás, kteří si myslí, že mohou na to Rusko dělat bubu a všelijako tísnit a někdy jich dírat. A Rusko zvolilo cestu, která je naprosto legitimní, ale bohužel teda v neprospěchy České republiky, můžeme si za to sami. Už jsem to říkal a pro jistotu to zopakuji, tak jsou země, které jsou připraveny uzavírat dlouhodobé kontrakty, například Maďarsko, které to teď udělalo na 15 let. Tam je garance, že to prostě budou odebírat, že budou platit a Maďarsko nebude mít žádný problém. My jsme chytřejší, tak máme západní kamarády, kteří nám vždycky poradí a my se musíme řídit jejich moudry. No a může se stát, že budeme mít problémy. Všimni si, jak v těch médiích narůstá vytváření určité atmosféry, že se nám může stát, že nám bude v zimě zima a že budeme mít vážné problémy. No jestli to dopracují naši papaláši prostě až sem, tak to žádná demagogie o postupu Ruska prostě se z toho nevylže. A my si musíme dát pozor, abychom neskočili na špek něčemu podobného. Já si dokonce dokážu představit, že kdyby takový problém nastal, tak by bylo třeba vyrazit do politiky se zásadní iniciativou, která by konfrontovala hlavní viníky té rusofobie, a to jsou ty spolky Spolu a ten druhý, ty Pirat tam, nebo Pirat, jak se jmenujou. A zřejmě by zamíchala i děním uvnitř ANO a tak dále, protože dokázat ohrozit takto zásadní zájmy vlastní země jenom kvůli tomu, že se chce zavděčit komusi západně od nás, to jako je velmi, velmi zásadní přešlap. A pokud by měl nějaké vážnější následky, tak možná, že by paradoxně napomohl k vyčištění politické scény. Já si to nedovedu představit. Já už jsem se taky dočetl, protože samozřejmě na těch různých zahraničních nebo alternativních webech, protože u nás oficiálně se to nepíše,
že začátkem podzimu přestalo na severu Evropy, Švédsko, Finsko, Norsko foukat, svítit, sluníčko bylo zataženo a Švédové museli zapnout náhradní dieselovou elektrárnu, aby vůbec neměli blackout. To znamená tu nejhorší, co se týče životního prostředí, která může být, vzhledem k tomu, že dneska jsou ty moderní uhelné elektrárny tak odsířené, že jsou mnohem čistší než ta dieselová elektrárna, tak není to všechno postavené na hlavu? To je slabý slovo, Vladimíre. Já jsem četl, když už jsme zasáhli do této sféry, že poté, co v západní Evropě, a to jsme asi součástí zjistili, že může být docela vážný nedostatek plynu a jsou velké výkyvy v dodávkách elektřiny z větrných a solárních zdrojů. Ano, ano. Takže nejenom, že roste cena uhlí významně, ale že se chodí s prosíkem hádej kam, no do Ruska, že budou z Ruska nakupovat kvanta uhlí, aby dohnali deficit, který si způsobili svojí vlastní politickou zaslepeností. No je to hrozné, co se to děje. A já už jsem četl včera titulek Modleme se, aby nebyla krutá zima. To je šílený to. Naposledy snad, já nevím, ve 20. tak před 100 lety snad na země, nebo možná za protektorátu, si dovedu představit, ale... Ne, já si pamatuju, Josefe, když já jsem chodil asi do 5. a 6. třídy, tedy koncem 50. no v 50. letech, tak jsme měli, v zimě byly velké mrazy, zamrzlo uhlí na vagonech a měli jsme uhelné prázdniny. Ano, to se stalo občas a dokonce velmi dramatické. To bylo na přelomu roku, tuším 77-78, kdy do Silvestra odpoledne v podvečer bylo asi 15 stupňů nad nulou a ve 3 ráno, v 5 ráno bylo asi 15 pod nulou. Takže no to bylo 20 pod nulou tenkrát, ano. Ano, to bylo velké drama. No. To je výkyv počasí opravdu velmi nezvyklý nebo unikátní, ale byla nasazena armáda a tak dále. A zvládlo se to. Já si nepamatuju, že by někdo měl doma zimu v té době. To si nepamatuju. Průmysl měl problémy, nasazená armáda, byla veliká mobilizace, ale neslyšel jsem, že by snad někdo mrznul doma, protože nebylo uhlí. Prostě zvládlo se to. Zvládlo se to. Já vím, že jsme měli problémy s tím, že nám došlo uhlí tehdy, a oni nám řekli, že ho dovezou, jakmile ho rozmrazejí ty vagony. Takže jsme si asi 2 dny museli chodit pučovat s vozejkem pytle uhlí od dědy. No a pak nám ho, jakmile to rozmrzli, tehdy jsem potom se dozvěděl od mýho otce, že tam na to rozmrazování dali nějaký tryskový motor, no a pak se teda oteplilo a bylo to zase dobrý. Tak. Ne, tak to byly jednotlivé rodinné domky, mohly mít tyto přechodné problémy. Já mám mysli činžovní domy, jo, tak činžovní domy, pokud je mi známo. Tam nedošlo, že by někde zamrzli lidi doma to skutečně. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové, za Petelova ze Zlína. Já jsem jenom chtěla říct panu Skálovi, že doufám, že lidi, kteří jsou z Prahy a poblíž Prahy, takže si vyřídí voličský průkaz a půjdou ho tam vykroužkovat. Já teda nemůžu, protože budu v komisi. A já jsem teda po převratu volila vždycky KSČ, ale pak se mi tam přestaly líbit určité věci. Nabídla se mi teda naštěstí alternativa SPD. A můj takový velký sen je prostě vláda KSČ, SPD, po případě Trikolora, ale to je opravdu takový science fiction asi pro mě, bych řekla. Tak to no, je science fiction, tak, ano. A snad doufám, že teda na tom sjezdu KSČM, že to dopadne pro pana Skalu dobře a stane se předsedou, protože ten chlapík, který tam je teď, si myslím, že to ten tam nepadl. Toť vše. Děkujem. Naschledanou. Chci paní Zapletelové upřímně poděkovat. Chlapíka nebudu hodnotit. A chci jí slíbit, že pokud by se to podařilo, vynaložím všechny své síly pro to, aby za prvé
strana znovu nabyla síly, která je důstojná, řekl bych, jejich dějinného názvu, a aby se dokázala rozkročit směrem ke všem skutečně vlasteneckým demokratickým silám, abychom vytvořili onen velký politický blok, jednak z politických partají, ale z různých hnutí, iniciativ a podobně, který na české politické scéně už dost dobře nebude možné ignorovat. Jestli to jednou skončí, tak jak říká paní Zapletalová, to je možná předčasné o tom takhle uvažovat, ale určitě je třeba vytvořit onen blok, který bude cloumat, otřásat v dobrém českou politiku. Tak teď jim ještě další telefonát, pak budu brát zase nějakou SMSku, aby byl spravedlivý. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové, tady je Bohdan ze Slezska z Prace, s kolegy volám. Chtěl bych pozdravit pana Kapala a samozřejmě nejlepšího frajera, kabrňáka, pana Kalu. Tady jsme se shodli, že jo, to, co říká, je 85% z programu SPD. Akorát mě mrzí, že on, že ta lůza tam je okolo Filipa je v tom, protože on by měl určitě 20%. SPD 30, kdyby lidé prozřeli, a to byla perfektní spolupráce. Jak jinak perfektní je super a ta láska, ta ještě 50 let, jak říkal, to jak s jednou ženou na celý život. Že perfektní, fakt klovouk dolů, že jen a chtěl jsem mu poděkovat, že jaký je perfektní, no, že Srpka je štramák a je perfektní a jsem rád, že ho jsem svojeno radia, budeme poslouchat, tady jsou kluci, jsou spokojení a říkali jsme, že jak by jsme porovnali ty programy, takže fakt to je super, že, ten, že to, co říká pan Skala, tak to je vlastně 85% programu SPD. A to byla perfektní kooperace, by to byla. No, to bylo takže přejeme KSČM, ne, aby se dostala do parlamentu, těch 5,01, na, jinak mají 20%, aby tam ten konečně toho Filipa Dolejše a toho Luzara vyvalili a pan Stala na sebe nabere, protože on má charisma, je skvělý lidi a bude to, doufám, že to bude lepší vždycky budou. A já se vám daří a budeme poslouchat. Mějte se krásně, dobrou noc. Dobrou noc, na shle. Tak. To není na nový komentář, to je na velké poděkování. A znovu chci říct, že jsem si vědom, co všechno se do jisté míry překrývá v programech SPD a KSČM. A ty to, Vladimíre, ví, že já mám velmi korektní vztahy s Tomiem Okamurou, s Jirkou Kobzou, s Ivanem Davidem a Humenou a další. To není nějaké podlézání, my prostě máme každý svůj trošku specifický program, ale víme o sobě. A já jsem nikdy pasivně přitakával přiblblým žvástům o tom, že jsou to nějací fašisté a podobně. Často jsem si za to vykoledoval nějaké kopance do kopníku ve vlastních řadách, ale jim je to úplně jedno. Tady je třeba mít korektní, férový vztah a v budoucnu bude přinášet, pokud u toho budeme, bude přinášet stále lepší plody. Já jsem taky o tom přesvědčen. Tak, další otázka SMS-kou. Dobrý večer, pánové. Byl jsem dnes na mítingu vlastenců o Mnichovu, který byl skvělý, až na lékárnici ze švýcarské demošky, která mluvila o covidu totál mimo téma a mimo vlasteneckých stran, které mají šanci se dostat do parlamentu a co ubírají hlasy SPD. Co byste udělal, pane Skálo, prioritně, kdyby vaše strana vyhrála volby? Díky a zdraví, Moravák z Prahy. Tak zaprvé s tou poznámkou souhlasím, tam bylo jedno vystoupení, které bylo úplně mimo mísu, ale ze zdvořilosti jsme nechali tu dámu domluvit. Jinak tam byla vystoupení, která do sebe navzájem velmi dobře zapadala, jsem rád, že to tak vidí i Moravák z Prahy. Co bych udělal, tak to je hypotetická otázka, KSČM teď volby samozřejmě nevyhraje, ale kdyby se to jednou podařilo, tak bych vytvořil onu koalici vlasteneckých, racionálních, odpovědných, demokratických sil a navrhl bych jí program zásadního rozvoje naší země. Zakládání nových velkých projektů, které by nás vrátily do extraligy suverénních hráčů světových trhů, které by byly z velké části veřejné vlastnictví a s ním samozřejmě by mohly spolupracovat i seriózní privátní subjekty, které by nabídly důstojnou obživu 10 000 a 10 000 lidí, kteří o ní buď přišli nebo ještě přijdou, a které by samozřejmě tu velkou přidanou hodnotu vraceli domů a ne někde přes nějaké zprostředkovatele německé a jiné, a co možná spravedlivě by rozdělovali mezi všechny naše spoluobčany. Byl by to i pořádný zdroj pro důchodovou reformu, že zdržuju, že uráží debaty o důchodové reformě, že snad si musíme vybrat mezi tím, jestli nebudeme přidávat nynějším seniorům, aby zbylo na ty budoucí,
anebo obráceně. Co to je za idiotské urážky? Lidé, kteří jsou dneska v důchodu, za mlada pracovali a vytvářeli velké hodnoty dohromady. A urážet je tímto způsobem nesmysl. Je povinností státu opatřit si zdroje, které zajistí důstojné životní podmínky za takzvaného podzimu života. I tomu bychom věnovali těmi rozvojovými projekty samozřejmě prvořadnou pozornost. Další telefonát. Aho. Dobrý večer. Musíte vždycky počkat, až dohodn host domluví a já vás oslovím. Tak teď můžete hovořit. No. Dobrý večer, pane Kapa. A váš host, pan Skála, volá posluchač Jaroslav. Teď jsem slyšel na YouTube od pana Okamury, že hejtmán a ten s tou malou hlavou z ODS, jo, co se motal kolem Havla, kolem v tom 90. roku nějak, teď už má hlavu jak mísu. A co se motal s tím, jo, takže chtěli by prosadit, aby u nás vznikla americká základna na letišti u Mošnova. Co vy na to? Děkuju a poslouchám. Díky, naschle, poslouchejte v rádiu. Moji odpověď určitě dokážete předvídat. Kategorické ne. Neexistuje žádný důvod, aby v Mošnově a kdekoliv jinde u nás byla americká vojenská základna. Mysleli jsme si to vždycky a po tom děsivém debaklu a té ostudě v Afghánistánu samozřejmě ty důvody jsou ještě pádnější. Já teda mám dojem, jestli nemluvil pan posluchač Jaroslav o Kubovi, ale aho, vím, že velkým přízně... Jo, ale to asi nemluvil o Kubovi, on mluvil o Vondrovi. Když říká, že má hlavu jako balón. Tak to mluvil asi o Alexandru Vondrovi, tak tomu by se samozřejmě líbilo, aby tady ta základna byla, ale my oba jistě, Josefe, víme, odkud pan Vondra mu fouká vítr, že jo? Tam jsou snad i nějaké vázací akty, no. Přesně tak. A já sám mám takový dojem, že se to město takový neznámý, málo známý, něco jako Langley, jo, takže tam někde by tam byl nějaký podpis. Já nevím, znáš to jméno Langley? Znám, ano, byl tam na návštěvě i pan premiér. Přesně jo, no. Tak, no a byl tam taky náš pan ředitel Bisky a dostal medaily dokonce. Dostal tam metal. Ale to není významená, je to opravdu jenom medaile, ale tady z toho byl velký humbuk. Ano. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové, mám dotaz. Na Radiožurnálu v jednom pořadu o volbách u sousedů v Německu mluvili o Novém Německu. Pak se opravili, ale vyznělo to od našich nostalgicky kvůli Merklové. Takže nemohla by se třeba vrátit ještě do politiky? Děkuji, Ema. Tak, Josefe, co si myslíš? Já myslím, že se už nevrátí, ale někdo říká, že možná bude pronášet ještě vánoční projev, protože než dojde ke shodě o slepení vládní koalice, tak to může nějakou chvíli trvat. Pak by překonala dokonce ten rekord délce času, který někdo dokázal setrvat v pozici spolkového kancléře. Já si myslím, že spojovat teď ještě s Angelou Merkelovou, a to asi není cíl našeho posluchače, nějaké naděje by bylo velmi, velmi matoucí. To jsou spíš obavy. Tak, spíš obavy. Samozřejmě ti, co tam přišli nově, tak taky čert ví, co z nich vypadne, ale já myslím, že to vše, co takové to vyčkávání a chytračení, kdy vždycky počkala, kdo bude mít většinu a pak se přidala, tak to je na dnešní ekonomickou a politickou situaci Německa a celé Evropy hrozně málo. Když jsem se o tom rozpíval, vkratíš se ještě na jiné téma. Málo se ví, že tak jako Die Linke hodně ztratila, tak v SPD, tedy myslím německé SPD, v sociální demokracii, narostlo významně levicové křídlo a Olaf Scholz byl vystrčen do popředí, protože jaksi je přijatelný pro velký kapitál a tak dále, ale v té straně zdá se, nabývá většiny výrazně levicové křídlo, které chce například zastropovávat nájemné a podniknout celou řadu dalších kroků v zájmu lidí s běžným příjmem a s běžnými životními osudy. Budu to monitorovat s velkým zájmem, protože bylo by to velmi významné i jako inspirace pro země, jako je Česká republika.
No tak jsou tady už politické strany, které si vzali z Německa velký vzor a mám teďka na mysli konkrétně Berlín, kde bylo uspořádáno referendum a podle výsledek toho referenda byl, že by měl německý stát vyvlastnit na 250 tisíc bytů v hlavním městě Německa v Berlíně. Ono by to nebylo vyvlastnění bez náhrady, ty byty by se v podstatě museli zaplatit, ale nezaplatili by se tržní, ale účetní cenou, to znamená výrazně méně. A kdo by se tam asi nastěhoval, to víme oba dva. Co říkáš ty na to, že lidé v Berlíně v referendu 52,6% mám takový dojem v tom referendu, doporučili to vyvlastňování těch bytů, tedy odkup těch bytů, které nejsou využívány. Tak tam to není poprvé, kdy to téma zaznělo. Toto je zase velmi slibný signál. Já jsem ale zaznamenal, že ta moc jaksi na radnici berlínské zřejmě nepůjde tou cestou, hledá způsob, jak se tomu vyhnout, anebo to udělat míře a způsobem, který by byl velmi nedostatečný. A svou roli v tom možná se hraje fakt, že zatímco poměrně dlouho součástí koalice vládnoucí hlavního městu Německa byla i strana Die Linke, tak teď dosáhla výsledku, které, jestli jsem to správně pochopil, jak si už nedají šanci se na tom podílet. Uvidíme. Já myslím, že ta otázka je ještě otevřená, ale jinak samozřejmě souhlasím s tím, že to je velice zajímavý výsledek a svědčí i o vývoji společenských nálad doleva. To jedna věc, ale druhá věc je vyjádření právě té radnice. Ono by to stálo spoustu peněz a ta radnice berlínské magistráty zkrátka nemá. Takže se bude hledat zřejmě nějaká třetí cesta. Uvidíme, jak to je. Každopádně mně se nelíbí, když se některým lidem násilně odebírá soukromý majetek. Jo, protože tam se ozvaly hlasy, že si tam někdo koupil byt pro studující dceru, která až dostuduje, tak hodlá založit rodinu, hodlá se vdát a protože je bytová krize, takže se jim koupil byt, který je připravený právě pro tu dceru, až dostuduje a teďka by o ní přišel, o ten byt přišli ti lidé, to taky se mi to nezdá, Josefe. Vladimír, čteš mi myšlenky. Já, komunista, marxista, říkám, že, říkám to nahlas, není to nějaká jenom taktika, že je třeba, abychom lidem hlavně dávali a nebrali. Bytová otázka třeba v Praze a v České republice se dá vyřešit jedině tím, že vznikne reálná konkurence. Že veřejný sektor, a to nemohou být jenom obce, ty jsou na to příliš slabé, ale především stát, bude ve velkém budovat bytové kapacity pro lidi s běžným příjmem. Bude jim dávat do nájmu v pravidla a dokonce, když někdo bude říkat, kde na to vezme, aby se nezadlužoval, na to má velice jednoduchý recept. V bankách je několik tisíc miliard korun, které tam máš vložené i ty a já. Máme tam na prostě nějaké úspory. České filiálky zahraničních bank nám je permanentně znehodnocují ty peníze. Sami přitom mají u nás výnos z kapitálu vlastního v řádu 17-19%, některé doma 3-5%. Jo? Jsme dojná kráva z tohoto hlediska. Co brání tomu, aby vláda vytvořila třeba účelový fond výstavby bytů pro lidi s normálním příjmem, začala je masivně stavět na pozemcích ve veřejné vlastnictví, ne, že bude kupovat za nějaké horentní peníze. A každý stavař ti řekne, že i dnes lze postavit metr čtvereční velice solidního bytu v řádu kolem 30 tisíc korun. Když si vynásobíš, co já vím, 60 metrů krát 30 tisíc plus nějaké další náklady, dobře 2 miliony. Když bude stát nabízet lidem, kteří to potřebují, byt, který stál nákladově 2 miliony a ty peníze se mohou vracet třeba 20-30 let, no tak pochopitelně ta činže může být jednociferná v tisících a docela velmi rozumná a zároveň může vynášet tobě i mě z peněz, které tam vložíme,
úrok, který se bude rovnat inflaci, plus třeba 1-2%. Všichni budeme spokojeni. Jo, kdo bude láteřit, budou velký spekulanti na bytovém trhu, lichváři. Developeři, ano. Ať jdou z rušky dolů, ať jdou z rušky dolů. Ať jsou vytrestáni, ať musí prostě nabízet i oni své byty za podstatně příznivější podmínky. Já to vidím takhle reálnou konkurenci veřejného sektoru proti lichvářům. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Teremky, já vás moc zdravím, pane Kapala, i moc zdravím vašeho váženého hosta a chtěl bych to zeptat na takový dvě věci. V podstatě jako názor teďka pan ex-prezident vlastně, že mám podepsal de facto to prohlášení, že vlastně vyřazuje de facto teda čínské a ty ruské teda vlastně jako firmy jako z dostavby teda těch jako Dukovan. A vlastně je na to jeho názor, že trochu mi to malinko překvapilo, že takhle po návratu vlastně z nemocnice teda tento zákon podepsal. A druhá věc právě vím, že samozřejmě pan premiér Babiš je takový určitý politický jako hokinář, to znamená na jednu stranu tady vlastně se schází vlastně s maďarským jako prezidentem Orbánem, víceméně si rozumějí a zároveň jdeme tomu souvislosti s těma Vrběticema úplně de facto dneska vlastně jako kvituje prohlášení pana Hamáčka o teda samozřejmě jako zapojení GRU do toho vlastně fingovaného vlastně výbuchu. Takže jaký je de facto názor na ty dvě věci, chtěl jsem se zeptat. Dobře, děkujem. Dobře, děkuju a mějte se hezky. Na shledanou. My se chytáme vždycky stébla naděje a ne vždycky je to úplně oprávněné. Já také mám problém s tím, že pan prezident podepsal takzvaný lex Dukovany. Ano. Myslím si, že by mohl se projevit rozhodněji. Kdo si říká, že se možná projeví rozhodněji až poté, co se mu podaří sestavit nebo zajistit sestavení vlády, tak potom, že vycení tak trošku víc zuby. I v těchto tématech moc bych si to přál. To se asi zpětně dá nějak změnit. Pokud je o pozice pana premiéra, no tak máte pravdu. Bylo několik kauz, kde mohl praštit pěstí do stolu a zachovat se jako šéf suverénní státní exekutivy. Nestalo se. Nestalo se to v případě pomníku maršála Koněva, nestalo se to v případě Vrbětic, nestalo se to v případě těch ptákovin kolem Novičoku a podobně. Já nevím, co tam je příčinou, jestli opravdu má natolik něčím svázané ruce, že to udělat nemůže. To by snad ale dal najevo alespoň nějakým gestem, nebo já nevím, něčím na ten způsob. Pochopitelně, že zahraničí tomu nerozumí. Zahraničí nerozumí tomu, jak může nějaký starosta Řeporyjí vyvádět takové čuňárny a nebo starosta Prahy 6 stěhovat pomník osvoboditele Prahy a vláda na to kouká a nepraští pěstí do stolu, neřekne tak dost. A já jsem to mnohokrát zase opakoval, řeknu to znovu. Já byl iniciátor tehdy petice, kterou jsme, a dopisu otevřeného, který jsme poslali panu premiérovi, že přeci stačilo třeba v případě toho pomníku udělat dvě věci. Vykoupit pozemek pod pomníkem a prohlásit pozemek za národní kulturní památku. A v tu chvíli by Kolář a jeho kumpáni z radnice Dejvické se nesměli přiblížit. Ani nikdo z jejich pomníků k tomu pomníku. Pak by se dopouštěli jaksi škod na státní majetku a tak dále. Pan premiér nám odpověděl způsobem, který byl velmi vyhýbavý a na závěr napsal, že by nerad, aby kolem toho vznikalo nějaké politické napětí. Tak to raději nebudu ani komentovat. Já bych jenom dodal k tomu pomníku, že pan Kolář to odstranil v rozporu s mezinárodně platnou smlouvou. Tehdy podepsal prezident Havel, teďka nevím, jestli, ale mám dojem, že s Jelcinem. Ano, s Jelcinem. Smlouvu o tom, že se bude pečovat o pomníky a vzpomínky na druhou světovou válku a že se nebudou žádným způsobem rušit nebo ničit. Pomník maršála Koněva takovou památkou na druhou světovou válku a na osvobození Prahy byl a tudíž měl zasáhnout český justiční orgán, protože ten starosta Prahy 6 Kolář porušil mezinárodně platnou smlouvu, což je oproti českému nesouladu s českým právním řádem.
Takže tady pochybil nejenom premiér, tady pochybil nejenom prezident, tady pochybil především celý soudní systém. Samozřejmě měla justice zasáhnout, souhlasím s tebou. Tak další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Dotaz. Jaký má názor pan Skála na včerejší návštěvu maďarského premiéra u pana prezidenta Zemana a jaký máte názor na projekt Trojmoří? Ptá se Zuzana. Přiznám se, že jsem detaily nějaké pikantérie ze summitu pana prezidenta s Viktorem Orbánem nestačil navnímat, čili tady nebudu spekulovat. Pokud je projekt Trojmoří, já osobně se domnívám, že orientovat se touto cestou je velmi ošidné a nebezpečné. Projekt Trojmoří přeci je svého druhu reprízou Intermaria, které razil polský diktátor Piłsudski. Byl to už tehdy projekt jakéhosi sanitárního kordonu na tehdejších sovětských hranicích. A dnes, ať se to komu líbí nebo ne, je to svého druhu repríza téhož na ruských hranicích, kde od Severního a Baltského moře až po Černé, Azovské a dál do Středozemního moře má být vzniknout jakási souvislá řada, po fakticky nový prostě sanitární kordon. Má to jeden samozřejmě čistě dopravní rozměr, tam skutečně chybí nějaké železnice a silniční spojení a podobně. Kvůli tomu není třeba vymýšlet žádné Trojmoří, to se může stavět bez toho. A osobně zapojení České republiky do jakéhosi sanitárního kordonu proti Rusku považuji za naprosto špatné a nebezpečné. Byl bych zásadně proti. Já taky z toho důvodu, co jsi říkal, protože já nejsem ani vyloženě proruský, ani vyloženě pročínský, ani vyloženě proamerický. Já jsem pročeský. A tento projekt Trojmoří, jak si správně řekl, je oprášený projekt Piłsudského a přišel s tím Spojené státy. Protože si musíme uvědomit, ať se nám to nezdá, tak tady probíhá skrytý boj mezi Evropskou unií a Spojenými státy o sféru vlivu. A protože Evropská unie už je tak zakotvená u těch opravdu oblblých západních států, tak oni chtěli do té Evropy vrazit klín tím projektem Trojmoří. Ale není to nic jiného, než si vytvářet v podstatě týlovej prostor pro potenciální útok na Ruskou federaci. Já jsem zásadně proti tomu taky. Souhlasím, Vladimír, tady jde o to, jestli jsme rusofilové nebo amerikanofilové. To je čistě bezpečnostní zájem. Ano, přesně tak. Nepotřebujeme, aby se odehrávala válka blízko našeho území nebo dokonce na něm, aby si v té válce vyřizoval svoje nějaké cíle a já nevím co, Washington, který je vzdálen tisíce kilometrů od nás. Chceli někde válčit, válčí laskavě sám na svém území a nezatahuje do toho nás. Tak teďka na to, už tady byla SMS-ka v rámci na toho, co jsme se tady povídali. Petr z Dětkasu má asi nějaký šestý smysl. Já přečtu tu jeho otázku. Dobrý večer, pane Skálo. Když jsem si četl, že současný šéf komunistů, a zase není to ten Filipínec, tak se vidí v takzvaném Trojmoří, že už se vidí v takzvaném Trojmoří, s hrůzou jsem si teprve uvědomil, nakolik je vedení zcela mimo mísu a zaspalo. Přeji komunistům, aby se to s vaším zvolením předsedou strany postupně, ale rychle změnilo. Není lepší cesty, píše Petr z Dětkasu. Děkuji moc, jenom lakonicky. Přiznám se, že tato pasáž byla jednou ze tří, které v citovaném rozhovoru Vojtěcha Filipa v Právu naprosto šokovaly mě. No, přesně tak. A je to o to zarážející, jak už jsem řekl, že to je původně projekt amerického Pentagonu. A americká administrativa to převzala od Pentagonu. To znamená, že to je vojenský projekt. Když už jsme u toho ještě drobný detail. Pokud vím, tak dosud byl vyčleněn na celý ten projekt vyčleněna částka 1 miliardy dolarů. Mm-hmm. A
Zdá se, že ti váleční magoři by rádi, abychom si to ještě sami tady taky odfinancovali. Ano. Takže o to je to horší. Ale pro mě je dosti jako nepříjemným zjištěním, že tento projekt Trojmoří docela dost prosazují Poláci, ale o nich víme, že oni už dlouho mají od doby Velkopolska mají hegemonistické snahy, takže tady vidím, že tam v podstatě nacházejí ty Američani tu odezvu v tomhletom projektu. Nicméně, pokud vím, tak ostatní státy, které by do toho spadly, tak jako velkou radost z toho nemají a moc to nepodporují, naštěstí, zatím. Doufujeme, že to tak skončí, jinak polská nacionalistická pravice má jednu nevylečitelnou chorobu. Ve 30. letech snila o tom, že vyrazí spolu s Hitlerem nach Osten. Teď zase si myslí, že bude dělat místo držícího Spojeným státům, který bude tady rozdávat karty a určovat, co máme, či nemáme dělat my. Bohužel to vnáší i velmi rušivé prvky do celého toho seskupení V4. Ano, je to velmi, velmi... Tak ono do toho v podstatě hází vidle do V4 Polsko v současné době, protože tam se jim ta barevná revoluce, která vznikla po zavraždění Kuciaka, povedla. Podívej se, jakou mají prezidentku, podívej se, jakého mají premiéra, a to už toho největšího šaška vyhodili, no tak dělá ministra financí. Takže oni do toho poměrně díky Čaputové házejí vidle. Já zeptám se tě, jak vidíš budoucnost V4 vzhledem k těmto událostem nebo faktům, které jsme tady uváděli. Tak máš pravdu, že moc na Slovensku je teď ve velmi špatných rukou, byť teda se diskredituje velmi rychle, ale tam to překročilo všechny meze v tom, že se navzájem si kriminalizují, sázejí se do vyšetřovací vazby do vězení. Ta podivná smrt jednoho z nejvyšších policejních šéfů před asi rokem, to bylo šílené, že údajně spáchal sebevraždu způsobem, který si těžko dokážu představit. Já jsem byl na Slovensku na besedě v takzvané neliberální kaviarni, což se mi moc líbilo, s Lubošem Blahou, slovenským poslancem a místopředsedou strany Smer Roberta Fica. My jsme spolu velcí kamarádi s Lubošem 15 let minimálně. A po té besedě na kamery jsme tak debatovali a on neskrýval, že si je vědom, že ta řetězová reakce, vyslovené represe, kdy se navzájem sázejí do vězení a podobně, může brzy dosáhnout i na představitele opozičních stran, jako je Ficův Smer. Pokud by to tak mělo být, tak to opravdu by bylo velmi nebezpečné. A jinak V4, tak dneska ve V4 relativně nejserióznějším partnerem je samozřejmě Viktor Orbán. Hledě na všechny jeho úlety typu problémy s Trianonskou smlouvou a tak dále. Ale jinak dokážu si s ním představit celou řadu společných cílů, za něž by se dalo efektivně bojovat. On naštěstí není zbabělec, takže jako velmi bych to uvítal. S polskou reprezentací těch bodů společných asi by bylo velmi málo. A na Slovensku musí napřed být poražen momentální směr, nikoli Smer, ale Směr, který tam vládne. A pak asi na Slovensku si jdu představit, že získáme znovu velice významné spojence, ale to není bohužel otázka dneška. Bohužel ne. Jdeme dál na další otázky. Dobrý večer. Chtěl bych se pana hosta zeptat, jaký názor má na soudruha Lenina, píše Marek od Pardubic. Tak to bych mohl povídat dlouhé hodiny. Takhle, Pepo, jestli. Já bych si odpověď velmi krátce, protože bych si toto téma nechal po volbách, až to nebude ta situace tak třaskavá, a mohli bychom si na toto téma popovídat jako téma celého večera. Vladimíre, to beru. Teď řeknu velmi stručně a lakonicky. Lenin byl mimořádný politický talent a průlom, který dokázal prosadit v době, kdy bylo Rusko zataženo do krvavé války, a nastartovat změnu, která nakonec skončila tím, že Sovětský svaz porazil nacistickou bestii
vyrovnali nebo zkrotil jaderné vyděrače, vyletěl jako první do vesmíru všeobecně i teleskopickou posádkou a tak dále. Tak já si myslím, že to jsou fakta, která těžko někdo dokáže popřít. A velice rád, Vladimíre, absolvuji specifický pořad k postavě Vladimíra Iljiče Lenina. My už jsme tady slibovali posluchačům, že si uděláme taky pořad o Jelcinovi, Gorbačovovi, Chruščovovi, to znamená o těch, tak to můžeme spojit v podstatě. Velice rád. Tak další dotaz. Dobrý den, pane Skálo, já jsem zažil uhedné prázdniny dvakrát. Prvně po novém roce v lednu 70 a po druhé také v lednu 79 po silvestrovském ochlazení. S pozdravem, Mirek. No a pane Mirku, já jsem ho zažil v těch 50. letech taky ty uhelné prázdniny. Tak zřejmě ty uhelné prázdniny byly na venkově někde. Já jsem chodil v té době v Praze do školy, tady nebyly žádné uhelné prázdniny. A ani v roce 70. A v tom roce 79, ano, to jsme se o tom bavili, to došlo k naprosto nečekanému obrovskému výkyvu teploty. Byly s tím velké problémy, ale já si nespomínám, že by byly v Praze uhelné prázdniny tehdy. Jestli tak jeden, dva dny možná. Tak další, srdečně zdravím vás oba. V tom Mošnově se již jedná o změně územního plánu. Okamura to ohlásil jako velmi vážnou zprávu před dvěma hodinami, píše Pavel od Řáholce. Pavle, díky za informaci, já jsem to neslyšel, protože jsem se už připravoval na pořad, ale v pondělí tady bude od 20 hodin, to mi Okamura, tak se ho na to zeptám. Tak co to bych velmi uvítal, jestli to Tomio stačil takhle uhlídat, tak to je velmi závažný signál, ale co mu poděkovat. Neznáme to teď, Vladimír, nebudeme zdržovat, ale je to podnět k, nejenom k tomu, abychom si zjistili víc, ale abychom podnikli všechny možné kroky ve prospěch rozhodného odporu proti takové jitrice. Tam v podstatě je nutné působit na zastupitelstvo, protože to zastupitelstvo to má v gesci, že jo? Ano. Tak další dotaz. Zdravím do studia a pana Skálu. Vzhledem ke zdražování energií a v rámci evropského Green Dealu se počítá s tím, že část obyvatelstva nebude mít na platby energií a premiér Babiš už má prý od Evropské komise předpis k zajištění dotace pro ty, co spadnou do této energetické chudoby, jak to v Evropské komisi nazvaný. Má o tom pan Skála nějakou informaci, ptá se Petr s Chrudimi. Tak Karel Havlíček o tom mluví dokonce už nahlas, že připravuje jakýsi šek, nebo jak to nazval. Snad se má týkat asi 2,5 milionu lidí. Jestli jsem to správně pochopil, tak 800 tisíc domácností, nebo bydlišť, nebo bytů, domků a tak dále. Tak stát se tedy zadluží ještě víc, byť tohle asi nebude tak gigantická částka, jenom protože se někdo zbláznil a vnucuje nám koncepci, která je naprosto chybná a destruktivní. Svůj cíl nebo svého cíle nedosáhne a bude znamenat obrovské více náklady a možná poruchy v dodávkách energie a podobně. Já myslím, že to je velmi vážný důvod, velmi vážný podnět pro všechny, kdo vědí, že se musíme dostat ve vztahu k Evropské unii do mnohem suverenější pozice. A jednou z ní samozřejmě vypadnout. Toto je možná ten dobrý spouštěcí mechanismus, nebo jak říkává Tomio Okamura, to rozdílové téma. Já bych jenom dodal, že oni počítají s tím, tady u nás v České republice, že do této energetické chudoby spadnou všichni důchodci. Protože ty důchody máme tak nízké v České republice, že na ten neskutečně zdražený plyn a elektriku ty důchodci nebudou mít, ale ono bude neskutečně zdražené i uhlí a už teď je šíleně drahé dřevo, protože paradoxně, když je hodně dřeva, po té kůrovcové kalamitě, Josefe, ty jsi o tom hovořil, my jsme tady o tom hovořili s panem Simonem, bohužel já mu přeju, aby porazil tu strašlivou nemoc, tak nám to dřevo vykoupili
Američani, Číňani a další západní zámořské země, protože to dřevo pro ně bylo velmi žádané a velmi laciné. Takže pro nás, pro Čechy, se šíleně zdražilo a čeká se, za prvého je málo a za druhé se čeká další velké zdražení. Takže do té dluhové pasti opravdu spadnou mnozí a dokonce i střední třída. Co ty na to? No, je to tak, prostě to je... Je to všechno součást té ďábelské intriky, která pod záminkou boje s covidem a pod záminkou klimatických dramat, které třeba rychle jim čelit, a několika dalších velkých takových inscenací, zahání většinu lidí, firem a také celých států do dluhové oprátky, kterou pak přitáhne a bude diktovat prostě své podmínky. Pokud jde o ty ceny, tak nedávno jsem někde si znovu připomněl, že za socialismu stál metrák toho oříšku, jak se říká, toho hnědého uhlí, kterým se běžně topí, 12 korun. Jo. Dneska stojí kolik, Vladimír, 500? Nebo já tak, nevím, já zřejmě ne, 600. Nevím. Ještě nedávno stál 400, ale teď říkají, že to snad bude stát 800 nebo kolik. Ano. Dřevo, prostě to samé. Já si myslím, že tím ty důchodce dokonce můžou nahánět do situací, že když bydlí v nějakém normálním bytě 2+1, takže budou nuceni se stěhovat kamsi do nějakých stísněných podmínek, tím pádem ty byty se uvolní pro spekulanty. Ale já si myslím, že i toto všechno je součástí oné ďábelské intriky. Přesně tak, já si to myslím taky. Je to tak. Takže náš čas pořadu Josefe vypršel. Já ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas. A já se po volbách určitě se ozvu a ta slibovaná témata, co jsme tady říkali, tak si určitě probereme. Já děkuji moc za pozvání, děkuji tobě za příjemný rozhovor, jako vždycky, a zajímavý. A děkuji za velkou přízeň ze strany posluchačů. Ti, kteří mi přejí politickou budoucnost, mi dobíjejí baterky a chci jim slíbit, že pokud by se to podařilo, tak to neodfláknu, neodlajdačím to. Vykonám maximum pro to, abych naplnil jejich očekávání. Hezký večer. Hezký večer i tobě a vám, vážení přátelé. To bylo ode mě ze studia Beta všechno. Takže já teď po písnice předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia a jenom inzeruji, že zítra od 19. hodiny budeme mít společný pořad se Zdeňkem Chytrou, kde budeme dopodrobna probírat německé volby a budeme spolu se Zdeňkem Chytrou hodnotit jejich výsledky a trošičku si zapredikujeme, jak by to mohlo v tom Německu dopadnout a jaká by mohla být vláda. Takže to je ode mě opravdu všechno. Já se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc.